Ahoj, ahoj, vítejte u mého prvního let's playe na hru World of Tanks. Jsem nováček, takže mi odpuste nějaké chyby, které tam řeknu třeba špatně, nebo hrozně. No co bych vám o sobě řekl. Můj nick ve hře je Jani Halipách a hru hraju asi 2 roky, z toho mám dohromady rok přestávku kvůli nefungujícímu počítači. Teď mám nový počítač, takže by to mělo jít v pohodě. Proč zrovna tuhle hru jsem si vybral let's play, protože je to jediná hra, která mě asi baví. No, ještě hraju World of Warplanes, ale to hraju jenom kvůli prémiového účtu. No, takže kdybyste někdo chtěli k nám do klanu The Black Devils, tak mi napište buď do komentů nebo do tady do hry, ale teď počkejte, teď si něco musím vyřídit. Dobrý, pokračujeme. Chtěl jsem udělat let's play na Tank is 8. Chtěl jsem udělat let's play na Tank is 8, což je tier 9. Mám ho v podstatě ve fullu, akorát mi chybí motor, to mám, nemám 9kovej, ale já vám ho popíšu. První začneme s dělem mám 10kový, ale na i7 není, tenhle tank pak skill má i7 a tam není, tam je 130 mm. To je 10kové dělo na i4 a ještě je to STIčku. No, ta gráži tady sami vidíte, 122 mm, to má asi většina tanků tahle a rychlost střelby, to je průměr těžkých tanků střelby. No, průměrná průbojnost, celkem v pohodě mi to úplně stačí. A průměrné poškození, že ono se to, je to 530, ale ono se to stejně drží mezi u těch 440, protože to je spíš takové, vy si nastřílíte těch 440 a někdy i 390, ale těch 530 si tam dát, ale ne jen tak lehce. Vidíte přesnost a hmotnost a ještě bych chtěl k tomu dělu říct, že ono jde dát na základní věž, ale potřebujete podvozek, takže nic moc. Tady je věž, jak jsem říkal, ale to už je nová věž, vidíte, že mám 18100, ale když si tam dáte tu starou, počkat, aha, no,
Prostě když si tam můžete si dát i tu starou, já vám to ukážu, dívejte. Vidíte? Jde, a i to dělo tady jde. A i to dělo tu jde dát, takže v pohodě, úplně v pohodě. Parametry té nové věže. Vidíte? Tady. Tak si to podívejte. Pancíř korby, přestěte si to. A tu, že jaký dělá na to můžete dát. Ten motor, to je ten můj devítkovej, ale tady jde hlavně o ty velké, tak jen pro ty, co neví, se podívejte a na ten desítkovej. No, tu ho máte, to má 50 víc výkon, větší má a je, myslím, má stejnou hmotnost, jo, má stejnou hmotnost. No, takže tohle je výhodnější a pravděpodobnost požáru 15%, to mi nevadí, já na to mám hasičák. Teďka podvozek potřebujete, jako první, co byste měli udělat, je vyzkoumat si běž a podvozek. Teď vše. No a tady je rádio, ale to je to, když si vyzkoumáte T44, když si vyzkoumáte tohle, tak to rádio máte vždy T6. No, co bych vám o tom řekl, tu máte větší výdrž, tu jsem říkal, maximální rychlost, je to hodně rychlý, ale teda ještě nevím jak s tím motorem, ale mi to připadá teďka rychlý, tak to bych měl vytáhnout 35 úplně v pohodě a 50 to bude s tím lepším motorem, super v pohodě. Tady je rychlost otáčení, jelikož máte věž, jak se otáčí, jako. No, ale je fakt, že u té rychlosti já jsem se jednou hodil z BZ 132. Ne, počkat. Z 131. 131 jsem se hodil a to šlo celkem poho. Dobrý, tu máte ještě si to doštěte a může být na bitvu, aspoň co píše na šklan. Ještě jednou říkám, buď napište, jestli chcete dokladnou mini, nebo a já se poptám u nás, ale hlavně kdybyste měli desítkové tanky, jo, to by se nám nejvíc hodilo. Tak jo, jdem do bitvy. No, mapa blbá, bitva pěkná. Tuhle mapu přímo nesnáším. Ale... Lol, to je dobrý plán. To se mi líbí. Dobrý. Takže kam pojedeme? Kdybyste měli nějaké tipy, kde jezdit na této mapě, napište mi do komentů, já se rád přiučím a... No a můžeme. A ještě kdybyste dali nějaké tipy k té IS-8, mi přijde celkem zbytečný se tady u toho uhlovat, protože když to vezmete tady, když se nauhlujete, tak se prostě srovná a to tak mě aspoň. No a po prostředit, ale já myslím, že to uhlování tady tohle nemá smysl. No a ještě teda nejhorší je toto místo, tam je munice, takže už teď nevím úplně nesmyslně, co tu dělá tu hvězdku, když to má scoutit, to je úplně nesmyslně tady, ale mě napadlo ostřelovat, ale tady je tam to, ale ty ruské děla nejsou moc přesný, když tohle možná je. Střílet nebudu, to bych se řekl vedle. No, každopádně tohle jako nejsou moc přesný, ale
ještě abych vás nějak víc pobavil třeba, tak jsem šel do přímého souboje. Vidíte, hned jeden, teď nevím, jestli je to premiový tank, tak je 34-3. Ale nejsou tu artilérie, takže toho můžu v toho stát úplně a nikdo mě, jo, možná napálí, no, když to je hrozné, tady vypadá hrozně, no. Teď nevím. A to pojedu asi celkem nesmyslně, než možná ani ne. To bylo co? Tak to se omlouvá, to 20. A mám menší píšu. To ne, to je 30, nevím, jestli to je. Já si pojedu, tam se mi ty lidi, tam to vyšli střelí. Já už to tuším, tady někdo do mě vystřelil. No. Má velkou konci. Myslím, že vyjedu. Ale já nevědu. Dobrý. V tuhle chvíli nevím. Asi se střelím to, ale v jízdě nebudu to neskloupit. Já 75 je prostě. Mě to snad nějak zabaví. A omlouvám se, kdyby jsem tak mal nějaké vynechávky, já mám trochu různou. Pardon. Jsem se rozhodl, že pojedu proti té 30. Nepřátelské vozidlo zničeno. Ale to je tak prostě. Cestu S75. A vidíte to sami. Vydáte to tak. Přímo skrz. To taková halus. Tak mám ještě moc aha. Tak, pardon, to bylo úplně zbytečné. Udělám to na doma, ale asi jo. A to jsem tady nesmyslně tmavý, to byla prostě moje chyba blbá. Za to blbečku. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Ne, no. Vyřadili jsme je. To 110 takový si chtěl přijít.
Teď se bojím, jestli tady na vrchu něco nebude. Jsem se rozhodl, že pojedu na ty SRD taky, ale když jo, už to začínají dobře střílet. Čekám rozkaz k palbě. Máme je. Tak to bacha, protože se tady udělal válečníka. Nepřátelské vozidlo zničeno. Jo, tak to je super tohle. Přišli jsme o střelce. Pokusíme se ho zastoupit. Máme je. No, tak vidíte. No, tak tohle na sere. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Padáme odsud, tenhle tank to koupil. No, tak skončíme do konce bitvy a... No ale by se mi stalo, kdyby mi to nechali. Tanku. Máme poškozený pás. Dostali jsme zásah do nádrže. No, pořád. Tak a teď se, když jsem jistý, jestli má zásobník KLX 50 stupka nebo nemá. No, takhle. Tak tohle, jestli se jim povede, tak jsou to prostě u mě borci. Ale to je spíš. Škoda, no. Dobrý. Vidíte, jak já jsem asi prakticky povedla. Vidíte, jestli si voda 4000 dřevíč pro chvíli parku. Dobrý, máme ještě jednu bitvu, nebo stačí? Já myslím, že pro 10 to stačí. Tak jo, tak tohle bylo video na IS-8. Doufám, že se vám líbilo a příště bude buď na BDR nebo na Štuka. 12, 18, tak, na skle.